Takže před chvílí jsme vstali a máme v plánu dneska vyjet autem na jakoby různé místa v Řecku. Chtěla bychom se podívat na pláž, kde by se údajně měly vyskytovat želvy. Ale první zastávkou bude nějaký kostel nebo něco takového a přístav přímo jako v centru nebo tak. Na tom bylo tak jo. Ahoj. Se taky těším a samozřejmě vám to natočím. Takhle tady přes nás lítají letadla. Super. Tak já se zase hlásím. Další, vlastně teď jste vlastně mohli vidět, jak přistávají před nás letadla. Nic víc jsem nenatočila, protože tam nic víc nebylo. Těšili jsme se na želvy, želvu jsme neviděli, ale tak to nevadí. A tak teď vlastně jedem na takový vrak lodi. A samozřejmě já to natočím, protože bychom měli být na nějaký hoře, takže bychom to měli vidět i dobře. Takže určitě udělám fotky a natočím to. No takže cesta na vrak se náhle změnila v cestu do jeskyně, protože jsme viděli ceduly, že by tady měla být nějaká jeskyně. No, jako, jak to říct? No, úplně dobrá jeskyně to není. Jako, víte vy co, já vám to ukážu, vy byste mi nevěřili. Takže ještě než si ukážeme ten konečně vrak tý lodi, tak se zastavíme na jídlo, ale pro vás to je chvilička, možná něco natočím tý restaurace, asi bude nějaká pěkná, ale asi ne. Takže se uvidíme buď u vraku, nebo u restaurace. Ahoj. Jo, je to tady docela hezký, tak já vám natočím třeba nějaký jídlo, ale takhle nějak to tady vypadá. Takže jsme si dali takový dobrý oběd, já jsem měla rybu. No prostě moc mi to chutnalo a stojím tady u takovýhleho stromu. Schválně, můžete hádat do komentářů, co je to za strom. No tak počkám, stopněte si video. No ale to by stačilo, je to olivovník a je to nejstarší olivovník za tímto stromem. Takže jako velká pomátka, velká. Krásnej. No, tak jdeme dál, pokračujeme v našem cestování. Takže teď jsme dorazili na jakoby přístupovou cestu k té lodi, ale to byla nás nemilá zpráva. Někde po cestě tam hoří, takže se tam nejde teď dostat, ale čekáme, protože to nějak domlouvá, takže tady počkáme, jestli to otevřou nebo ne. Ale teda mrzí nás to, protože jsme se měli přes půl ostrova a prostě teď nám řekli, že tam hoří a že je prdco, no. Takže jsme zklamaný, ale tak zkusíme chvilku počkat. Tak bohužel nakonec jsme se rozhodli tu loď vzdát, protože už tady čekáme hodně dlouho. Takže se jedeme vykoupat, potopit se, nějaký potápění udělat. A jedeme.